Čau lidi, tady Mikrin a já vítám u nového videa. Mám jinou masku, protože tam měla na sobě krev a nechtěl jsem dostat žlutý dolar. A když tak se omlouvám, že tady bude trčet kábel. Dnešní video bude o objednávce z Temu a mám tady na pomoc jednoho parťáka. A čem? Vám hodím střih a hned vám ho ukážu. Tak, pojďme. Mám ho tady. Je to můj pes Lucky, o kterém jsem mluvil na objednávce z Temu. A ty věci z Temu jsou pro něho hlavně. Je tam akorát jedna věc pro mě a budeme to i spolu zkoušet tady s Lakošem. Takže jdeme to rozbalit. Je zatím sem. Jdeme tady takhle. Je to veliké. Ukážu to z druhé strany, protože tam můžou být napsané nějaké věci, které úplně nepotřebuji, aby šli vidět. Takže střih, než to otevřu. Máme to otevřené. Od minula jsem si připravil nůžky, jsem pro ně nemusel chodit. A než se na to vrhnem, tak budu rád, když dáte like a odběr. A jdeme na to. Akorát si takhle zlepším ten obraz. Vytáhneme tady první a nejlepší věc. Nebo největší teda. Ono se to přilepilo tady. Takhle pelíšek. Ukážu vám potom jeho starý pelíšek, který má tam. Ale protože ten starý pelíšek je z takového divného materiálu. Furt se na něho něco přilepilo, už je starší, tak se koupil mu nový. No, mohlo by to být lepší. Toto je nový pelíšek pro něho. Takhle to vypadá. A já si myslím, že bychom to mohli jít vyzkoušet. Dejte chvilku. No, dejte mi chvilku, tak. Tady. A dám vám vědět, až si do toho lehne. Já jsem to stopil předtím a zapomněl jsem dát natáčení, takže akorát jednu věc jsem tady měl a ukázal starý pelíšek. A už mě tu hračku ukradl, už se s ním hrajete, se mu líbí, už tu hračku měl. Hned vám to ukážu. Toto je starý pelíšek pro představu. A tam to jsem vám ukázal jeho nový. Toto je hračka. Moc dobře asi víte, co to je. Teď to bylo ve výprodeji a jemu se ta hračka líbí úplně. No, vem si, hodí si hrát. Mám tady další věc. Tu bych si nechal nakonec, protože to bude trošku těžké s ním. Takže dáme si to nakonec. Potom tady to otevřu. A máme tady čistič na tlapky. Takhle to nějak vypadá. Takhle díra v tom. A uvidíme, jak to bude fungovat, to vyzkoušíme za chvilku. Protože teďka ho nechám hrát. Jak ho znám, tak ta hračka bude za chvilku rozkousaná. Aha, toto nemusím stříhat. Když tak se omlouvám za ty zvuky v pozadí, ale on tady furt píská z tu hračku, protože jsem ta hračka prostě líbí. Potom tady mám sadu čištění na počítač. To je to stejné, to je na klávesnicu, takže to si tady ukážeme jenom v rychlosti, dejte mi chvilku, dám sem klávesnicu. Toto je moje klávesnice, to, co jsem si objednával, tu sadu na čištění jenom pro. To je jediná věc, kterou se objednal pro sebe a prostě by to mělo fungovat takhle. To vás úplně nezajímá, takže to jsem ukázal v rychlosti. Jdeme se vrhnout na další věc. Takže lidi, první bych šel vyzkoušet tady tohle. Ještě jak se dívám, tak tady v tom od toho něco je. A to je... Dejte mi chvilku, já zjistím, na co to je. Už jsem to zjistil, to abych to dal tady do spodu, jak jsem vám ukazoval, že tam je ta díra. Ale vlastně nevím, na co je to zadělávání, já to zjistím, takže... Lucky, já to zjistím, takže počkejte chvilku. No, protože nevím, k čemu to přesně je, ta díra. Takže mu ty packy zkusíme očistit jenom takhle prostě. Pojď sem, pojď!
Já vám to sem dám, až sem dojde, takže zase... No, už ho máme tady, úplně tady nechce být, protože prostě si chce hrát a ta prostě funguje tak, že takhle zkusím dát. Já vám to teď dám blíž, abyste viděli přesně, no. Takhle. Takhle vezmu tlapku a takhle, když by měl špinavou, zajímavé, co to je, tak takhle mu tu tlapku ošmydlám. Tak asi nějak. Ještě prostě tady je věc ta díra, ale nevím, čemu ta díra je. Takže zjistím, když tak v nějakém shortu bych dal vědět. Teď jdeme na tu poslední věc. To. Hnedka vám ukážu, co to je. Tady máme toto. A jdeme to na něho vyzkoušet. Obtiskává se jeho packa na tento papír. Má trošku špinavou packu, takže dejte mi chvilku. Umyju mu packu vlhčeným vrůzkem, protože tam tím ještě neumím a my se vám s Lakoškem ozveme za chvilku. Takže počkejte. Takže jsme tady, máme poumývané packy vlhčeným vrůzkem, jenom na to, aby to bylo čisté. Teď tady pojď, to vydržíš chvilinku. Teď vám tady dám jeho na obraz. A tady do tohoto dáme packu. Se to nelíbí moc, chvilku to vydrž. Teď tu packu obtiskneme sem. Snad to bude vypadat pěkně. Vy teď mě nevidíte, že na vás mluvím, ale... No. Nechoď tady, bude to černé, počkej. Takhle nějak to vypadá. Já si myslím, že to je fakt pěkné. Ještě potom napíšu Lucky. Není to úplně 100%, ale prostě je to pěkné. Takže potom napíšu Lucky. A vyčistím mu tu packu, ani to tady nešpiní a rozloučím se s vámi. To bylo všechno. Packu máme vyčištěnou a my se tady s Luckyníkem s váma loučíme. Nezapomeňte dát like a odběr a zatím čau. Ještě jsem malinko zapomněl, ještě tam byla jedna věc. Teď si otevřeme. Tak, počkejte. Dejte mi chvilku. No, máme to otevřené. Já nevím, jak to funguje zatím. Jsou to prostě nůžky na stření drátku. A to si zkoušet nebudeme. Zatím. Ono to je takto zavřené nějakým šroubem. Zatím si to zkoušet nebudeme. No jsem vám chtěl ukázat, že jsem zapomněl ještě na jednu věc, takže tady máte. Takhle jenom off screen bych vám chtěl ukázat, že Luckynek už v tom pelíšku leží. Zapomněl jsem vám natočit, jak tam leží. I přestože jsem vám to slíbil, tak jsem se na video podíval a uvědomil jsem si, že to tam taky není. Takže tady ho máte, po videu si hezky do toho pelíšku lehl. A teď je hezky spinkal, akorát když jsem začal mluvit, tak se probudil, no, takže tohle je fakt konec, takže nezapomeňte dát like a odběr.